Velhodce se aktivně pracuje na výstavbě víceúčelové haly. Prozatím vše probíhá dle předem stanoveného harmonogramu. Plní harmonogram, všechno, takže se dělá venkovní úpravy, už parkoviště, vevnitř se obkladají šatny. Vybraný zhotovitel plní své závazky v určených termínech. Během za týden kolem 15. listopadu by firma měla začít pokládat finální povrch přímo v hale. A tak by měla být hala oficiálně otevřena dle plánu 14. prosince. A provoz samotné haly by měl začít až od ledna, že jsou svátky, všechno, až se to ještě doladí, uklidí a ostrý provoz v lednu 2013 by se snad měl, já tomu pevně věřím, že se rozběhne. Pro místní občany se tyto prostory jistě stanou vyhledávaným místem pro volnočasové aktivity. Vše navíc přispěje k dalšímu rozvoji v obci. Je tam spoustu firem, které jako SUPKY se na to podílí, ale já si myslím, že jak stavby vedoucí pan inženýr Čermák z firmy Omlux a firma Femont, která stavila tu halu, celý skelet, střechu a další firmy se svého úkolu zhostili podle mne a nejenom podle mne na jedničku a klobouk dolů. Z Lhotky Markéta Jeníková.